Zdravím a vítám všechny, co dorazili, dorazí nebo koukají na záznam dnešního streamu. Pustíme se do toho. Než se to načte, tak doufám, že se tady někdo objeví mezi tím. Dneska už jedeme druhý kolo. Na Twitchi probíhalo neofiko. To je fakt jako docela rychlovka. Teď to teprve pociťuju. On to Vašek na tom neofiku tak jako nějak mi předžvejkal, že je to fakt jako rychlý. A já jsem tomu nevěnovala moc pozornost, až teďka jsem si uvědomila, že jsem to fakt zmáčkla a už jsem ve hře a masakr. Jsem se nestihla otevřít chat a podobně. Každopádně, 22, 20, ups. Trvalo ty díly, jsem čekala. Tak. Máme před sebou poslední stream víkendového Horizon maratonu. Aspoň teda pro mě. Když jako 3 hodiny streamu není úplně maraton. Ahoj, Fremem. Ale víte jak. Pro mě to je až 3 dny v kuse streamovat. Who am I? Tak, jenom 5 shards je hodně, jo. Já jsem vyzobala v rámci neofika tady ty nějaký otazníky a postraňáky, co šly. Některý ne úplně šly, takže jsem se na to vypadla a vlastně jo. Teďka navážeme v hlaváku, promluvíme se tady. Ahoj Vašku, promluvíme si s postavou a budeme podle mě pokračovat dál. A uvidíme, kam až se dostaneme. Vidím to zase na 2 až 3 hodinky, tak doufám, že ráno nestáváte. A pokud stáváte, tak to vydržíte. Tak. Nechce se mi to úplně jako rozjet, když tady ještě nejsou lidi, tak jako půjdeme pomalinkým tempíčkem. Ahoj Pulzy. Pomalinkým tempíčkem a odklikneme to. Se tam dostaneme teda. Kde to je? Jo, tady s ním si mám promluvit. Běž rychle. Chci jít rychle, ale musím počkat, až někdo přijde, abyste nepřišli o hlavní dílovou linku, že jo? Já tady mezi tím povypínám. Čet ještě ze včerejška koukám, tady je špatný čet založený. Tak. Už se do toho pustíme. Tak jo. Jo. What news do you bring? Picked up the bristleback trail by the quarry. Looks like they stampeded out of a mine at the back of the valley. The mine? How could a herd of bristlebacks come from there? I'm not sure, but Ulvin's workers were using explosives to tap the tunnels inside. For the love of Dawn, I told him it wasn't worth the risk. Those tunnels, they run for miles underground, even beyond the Daunt. Oh. No, you don't think. That Ulvin's blasting opened up a passage from the other side? Perhaps. Yes, perhaps. If this is true, we need confirmation. An inquiry. So thorough, so irrefutable, endorsed by the Savior. All right. Já se do toho vůbec nechci. Ahoj, broskví. Takže já jdu ještě to. I need to go. Of course. Pokračovat, prozkoumat ty tunely. Ale asi jo? Ne, teďka se jdem promluvit s Voldisem. Šeškem. Another reason to get the embassy going? Broskev je už po druhé. Na streamu Horizonu, to něco znamená. The way to Barren Light is clear. Get moving. You're not errant vanguardsman. I will move only when the captain When says... I've cleared out all the bristlebacks, which I have. Captain's orders. So they're okay. Banged up, but breathing. And waiting up ahead for you. But I was supposed to have 3 escorts. I'm off to Barren Light, buddies. Like Aloy said, captain's orders. You can stay here. Abandoned to the riffraff? I think not. Guess you're coming with Furt tě me ta then. hra vůbec nezajímá. See you Ano, there, tak Aloy.
A hej, saláme. Tunel Blanka. Cancory jsou docela nebezpečný, se mu někde může skřípnout ruka. Kde se může zadrhnout v okliku. Strašně nepraktický. Oh, trofej! Well, now that that's done, the embassy can finally get underway. Tak jo, If proč I can ne? get through it, I'll be able Nejsem to na track té hře down závislá. Hades. Možná jaké. Guess I could head straight for Barren Light. Za 2 týdny Gran Turismo 7. Tak to zase mě trošku nechává chladnou. Každopádně, to není závislacký, saláme. Já jsem do kalendáře jasně vyznačila, že je maraton, nebo respektive, že je Horizon Weekend. Že prostě každý den budu věnovat Horizonu, obzvlášť když stejně nemůžu nic jiného dělat. Ale já neřekla bych úplně, že jsem závislá. Jako baví mě to, ale není to, že bych to potřebovala hrát pořád, protože v podstatě dneska jsem stejnou dobu, co jsem zatím hrála Horizon, věnovala tomu Nordgardu. Či máš dobrý vkus jako já? Ne, ty jsi jenom elitář v rozkloně. Vždycky proti proudu. Leží doma, tak ať hraje, aspoň bude mít streamy, přesně tak. To je jako jediný. Ale tady se mi otevřely další postraňáky. Sakra. Ale já jsem chtěla dělat laváky. A dost zvažuju, že vzhledem k tomu, že i když vlastně vy tady asi nebudete, vy ten příští víkend neodpadnu, nebo odpadnu, jak to vůbec vypadá. Bohužel se ho tady zúčastňovat nemůžu, protože budu stále indisponována. Ale spíš by mě to zajímalo kvůli programu se streamama, jestli má smysl dělat něco podobného s Eldringem, anebo polovina lidí ani nebude. Takže to furt běží. Jo, přesně, jen chci být zajímavý. Přesně tak, jen chci být zajímavý. Přesně tak. Takový lidi já znám. To se snaží být jenom zajímavý. No ono to je vevnitř. Ale asi postraňáky nechám. Hraješ Pokémony na tom, na Switchi? Já bych to viděla, že asi prostě půjdu rovnou do toho Bernlightu. Vemu si někde mýho roboklep nějaká. Jo, on vlastně ve městě nemůže být přivolaný, tak jdeme. Mám chargera overridenutýho. Pojď. Pojď, se dáme. Rozjeď to. Ještě víc to umíš, neříkej, že ne. On to vždycky vezme takhle tou hordou. Jen tak mimochodem si rozařál Final Fantasy 15 a řekl si, no to je Ales. A zase se to vypnul, že? Run! Boborobo. Nemám. Ahoj, panáčko. Dobrý večer. Tutoriál si udělám. No, bylo by trapný, kdybys to dohrál a já ne. To je... Brzo se k tomu vrát. Jo, jasně. Samozřejmě. A platinu z toho taky dáš. Jsem zabila nějaký zvíře. Tak jo. Draken taky slyší jenom to, co chce. No určitě dřív než ty. To je možný, ale dost možná taky ne. Pozor, tak jako... Tady mi to otvírá až moc postranných zase věcí. Dobrý den, lovkyně, co si od vás mohu pořídit? Srážející ostrostřelecký luk. Beru. Hyperslot. Nechci to vyzbrojovat ještě. Lanostříl.
A už mi došlo všechno. Hej, ono tady... Co to je? Trhací rukavice. Nevím právě, Draku, jestli nějaký víkend Elden Ring, protože dost možná prostě půlka lidí tady ani nebude. Fajrák. Ahoj, Aury. Když si koukat na Minecraft zase. To přece už víme, ne? To už nám vysvětloval jednou. Pong. Nastrkáme to tam všechno. Pro ty, co nebyli na neofiku, tak v podstatě jediné, co se pohlo, je, že jsem trošku napustila své zbraně. Pro jeden z tvých ostrostřeleckých luků. Standardně mají velkou srážecí sílu, což tím možný přátelé ohromit nebo srazit zemi. Nezapomířit na nohy. Kostičky jsou rady. Kostičky! Ať nebo... Tyjo, ty bláho, já jsem možná jsem měla včera při tom streamu dodělat tady, protože tady to bylo otázka 5 minut, tak jsem si to měla možná dotáhnout, aby se mi tady otevřely všechny tady ty postraňáky a všechny tady ty místa, které bych dělala v rámci neofika. No, aspoň mám zase co dělat třeba zítra na neofiku. Zítra ofiku ale nebude, rovnou předesílám, protože už by mě asi doma zabili, že prostě jenom furt streamuju po večerech. Tak, na postraňáky teda teďka prdíme z vysoka. Lanostříl. A vydáme se rovnou na hlava. Aj, Arende, ahoj. That's our cue. You taking the edge off? Well, I mean, I'd ask you to join, but who'd be left to save the world, right? Ty jsi teda butthurt. All right, now let me guess. You're in a rush, right? So, whatever you need. Ask away. How have things been since I... Your silent departure? Yeah, not bad. Vanguard's going strong. Helped Avad pick up the pieces after the battle with the Eclipse. I took a month to bury Ursa. Teďka se budou se přečíst firmy, počkej. When I got back, I got the assignment to babysit Wadis on his way to the embassy. I thought that'd be a cakewalk, so of course things went sideways. You got blindsided. Wasn't your fault. A couple of these, maybe I'll believe you. Naštvaný. Jinak jako počkej, co to je? Člověk se udělá výlet po okolí během v tom větru a dešti a pak má chuť zajít do hospody na jídlo a pivko a oni odjede až 18:00 s tím, že autobus jede až 17:00. Ty jsi byl ve Stropkách, jo? Jako já nejsem ve Stropkách. Já jsem tam nebyla už ani nepamatuju, od Vánoc možná. Ale co tam, jako, že jsi si udělal výlet po okolí ve Stropčicích? Tam jezdí autobus jednou za Ohrák, to je. Proč myslíš, že už tam nebydlím? Ahoj, Ani. Yeah, we did. Just seemed the crowd that showed up to pay their respects. Half of them owed her a favor, and the other half owed her their lives. In the end, everybody drank. You know, it's the rowdiest funeral since ever. Feels like she would have liked that. Yeah, damn straight. Damn straight. She would have put them all under the table. Kámoš tě nerozhlednu, jo? No vidíš, tak jste se aspoň stavili pořádně na pivu. Ahoj Ani a další koukatelé. Ahoj Ani. No jasně, máme Stropčicí rozhlednu. Jsi z toho úplně celý vyvorený, jo? Z toho, že streamuje. Jste všichni tak překvapený, prostě Horizon Weekend. It's where the Carja dragged all the captives they took from the Forbidden West during the Red Raids.
Lucky ones became slave labor. The rest were hauled off to the Sun Ring and Meridian. Your sacrifice. You got it. Tanakh made sure to wreck the place before they chased the Carja out of the west. I can't say I blame them. And now Avad's paying the Osram to rebuild it. No matter how much new stone they put up, it'll still be stained in blood. What do you know about the embassy? I know not much. Only that Avad really wants it to happen. He said I'm making peace with these Tanakh. But from what I hear, they're not too big on the whole diplomacy thing. They do most of their talking with blades and arrows. So if you're heading their way, be prepared. Things might get ugly real fast. I'll keep that in mind. Tak asi... To je takový hořkosladký s ním. Já nevím, jestli je rád, že mě vidí, nebo ne. Ale no tak. To se nepřehání, Ani. Nebo tě to donutím spočítat. Poslední 3 roky se dělá 15 streamů toho. To nesouhlasím. I better get going. Yeah, don't let me stop you. Are you sure about this? Yeah, I'm saving the world. That sounds like a lot for just one Errand. Yeah, all right. Can't blame me for trying. Proč se furt takto? I guess what I'm really trying to say is, if you ever do need me, I know where to find you. Takový hodnej Hopefully kluk. sober next time. yeah, don't count me. Be careful out there, Aloy. Takže než skončí dnešní stream, budeš to mít spočítaný, jo? Hej! Kdo bude ochotnej? Jak tady pere? Ukaž, co pereš. Co pereš? Jo, podlahu. Aha, ne podlahu. Šlapou ti po hlavě. Jak to zametá. To je práce, kterou bych opravdu dělat nechtěla. Jdeme se podívat dál. Lighten up, Paid. You've got a thick wall of stone between you and the Tanakh up there. To ještě něco. Co je tam za Quite a long face, Mavas. šič. You were heading out there? No, sir. I brýl. Co je tamhle? Don't worry. If the Malá Tanakh were planning to schránka. invade, they'd have done so already. Malá If you schránka. say so, sir. Na dobře vypranou podlahu. By nám to tady neklouzalo, ty Are jo. you in charge around here? Ahoj. Apologies, no. That would be Commander Nozar. I'm Lawan, the second in command. Další sympatiák. What brings Aloy of the Nora to Barren Light? I'm here for the embassy. I need it to happen so I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Yes, the Sun Priest. Walked in practically kicking and screaming behind his escort. Really seems to like his scrolls. But the embassy remains delayed. Jak to? Commander Nozar has signaled our readiness, but the Tanakh marshals have yet to sound their horn. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own business with them. I'm sure you do, but I'm afraid I can't. Commander's orders. Normally, the gates are open for any who dare to venture out. Asaram salvagers, a few especially brazen Karja, but no one's allowed in or out before an embassy. They'll reopen, once the Tanakh have left. Jak se směl pod tou helmou. No právě, že... Počkej, já se tam musím dát trošku blíž, jsem se dneska dala ten počítač nějak daleko a vidím pěkný kulový. Tak, no právě, že nedali. Měli na 1 hodinu a po druhý jsem odcházeli do hospody a ona zavřená s tím. Jo, takhle, už tomu rozumím. Aha, a co jste dělali do té doby? Pak si snažil se zjistit, jestli nejsem náhodou ve Stručicích a pak si zjistil, že tam nejsem, tak jste čekali někde v dešti větru.
Teo Pulse, nespočítáš mi, kolik jsem měla streamu za poslední rok? Nebo kolik jsem měla streamu za poslední rok? Protože 15, to by znamenalo... Průměrně jsem určitě měla jeden stream za 14 dnů. Určitě, to jako nemůže říct, že ne. A pokud to vezmu průměrně 52 týdnů v roce, určitě jsem musela dát aspoň 25. Možná až 30 streamů klidně, bych si tipla. Klidně jsem dala 33, si myslím, že jsem měla stream. Tak, ohledně setkání. Mostly trade and negotiation. The Karja offered tribute of food, spices, and gear. In exchange, the Tanath returned personal effects taken from Karja soldiers that fell during the Red Raids. This particular embassy, however, is a special case. Because the Tanakh, they're handing over some sort of prisoner, right? A soldier named Fashav? Ah, so you've heard. The exchange has got everyone on edge. You never know if an embassy's going to go well until it's practically over. Hlavně je to možná to, na kolika streamech jsi byl ty, Ani. To je možná to, co si pleteš. Možná si prostě jenom nechodil na streamy. Protože když si uvědomím, že když dělám PS pluskový hry, tak to jsou 2 až 3 streamy za jeden večer. You said something about Tanakh's marshals. Who are they? They're the tribe's elite warriors. Before every embassy, they arrive with a contingent of soldiers from each of their 3 clans. Then, during the proceedings, they negotiate on behalf of their leader. And by negotiate, I mean stare down our sun priest until they concede. Paiv over here came face to face with them for the first time at the last embassy. Came back drenched in his own sweat. It was hot that day, sir. It was indeed. Tak, kde je Nozar? Where is this Commander Nozar then? If he's the one keeping the gates shut, I'll convince him to open them for me. I'll take you to him, but Tak I když have nám to pro warn koho? you. The commander isn't one to break protocol, especially when he's already high-strung. We'll see about that. This way. There's a lot of activity going on around here. The Tanakh tore down this place during the Red Raids. 2 years of labor, and we still have a long way to go. The work stoppage and chain scrape nearly halted our rebuilding efforts. But I hear a certain Nora got them back to work. I was just helping out. Yes, well, I'm sure Ulvin was thrilled. Stand aside, soldier. Sir? There's the commander. Better brace yourself. Tak co, budete sympatiák nebo ne? Já vůbec nevím, kde se ztratil Varle. Když o tom teďka tak mluvíš. Naposledy jsme ho viděli. Já jsem mu přece ujela. Přece. Jsem teďka zmátl za toho úsvitu. Když jsem dělala, že se na to jenom vyspíme. What more can you expect from barbarians? Dobrý účes. Aloy, was it? Yes. The one who cleared the valley for you? That Aloy. We appreciate your service. At least we are ready for the embassy to begin. Didn't you just give the signal? Both sides must signal readiness. Until the Tanakh sound their horn, we wait. Yea, for as the first shall be... Shut up. Why delay? The Tanakh are a tribe composed of 3 clans. How many banners do you see? You're just gonna wait? Go find out what's wrong. Oh, this isn't some forgotten corner of the East where you come from, Nora. It's the Forbidden West. If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the 3rd clan arrives and the Tanakh's horn. Já jsem neviděla ani ty 2, sakra. Not even the savior of Meridian. OK, tak to není takový sympatiák.
lucky for you, the savior of Meridian still has a few things she wants to take care of. Což si jistá? Might be worth another look around the Daunt before the embassy. And Thurles mentioned there's a hunting grounds near here to train up. Nechci, já chci jít dál. Já jsem nechtěla dělat postraňáky, já jsem myslela, že jako nebudu provokovat a někudy tam vlezu. Jaký spoiler. No to určitě nic nepište, jo. Žádný spoilery nechci. Tak se ještě aspoň prolízneme tady. Ahoj, Pavle. Pěkný zrad byl teď. To je sice hezký pouze, ale nejsou to pro sebe. Ach jo. Ups. Dobrý, ustáli jsme to. Co pak máme tady? To bylo asi nějaký další trénink roundy. On tam fakt hodil nějaký ten? Nehodil tam žádný. Hodil tam nějaký spoiler, já tam nic nevidím. Nebo jenom týzuje. Nebo už se to smazali. Kuchařka nová. Co nám uvaříš? Jako kdyby na mě kuchařka tady, šla jsem do restaurace a tam si kuchař takhle jenom přiházeval nůž, tak nevím, je hodnej. Já nic nemám. Kovové, já nemám totiž dost peněz. To všechno vypadá jako zapíchlý kuře. Kdyby se aspoň snažili a měli tam různý obrázky. Doufám, že vyjde Horizon kuchařka. To ještě nemám. Sluncem grilovaná žebírka. Vyrobíme si sluncem grilovaná žebírka. Mě moc nepřesvědčila. Dobrý den. Tady máte vaši objednávku, nechte si chutnat. Chutná to lépe, než to voní, nebojte se. Excuse me, savior. Sorry, já bych chtěla jít dál, jako. Co si mám počít teďka? Tak já poberu postraňáky. Nebo pečení prasátko. Jo, snažím se. Maybe. Why do you ask? Well, to hammer it plain, there's treasure out west. Unclaimed scrap and ancient metal. And I've got a sturdy band of salvagers that knows the lay of the land. Nikdo tě nedrží. You're not afraid of the Tanakh? Terrified. But I carry out most of my business in no man's land. Neutral territory and all that. Malinko. Jsem spíš se zaměřila na mývaly dneska. I was hoping your arrival meant they might be opening soon. I've got a business to run, after all. I want that embassy to happen as much as you do. Believe me, I'm working on it. Working on it? And keep us in mind. If you do manage to open the way, our main camp will be just past Barren Light. We'll buy any scrap you've got on you. And if you're looking for machine parts, we've got the best in the West. Guaranteed. Šestlišek se zabil. Maybe later then. If you could get those blasted gates open. Všichni chtějí mít tu bránu otevřenou. OK, tak to je první postraňák. To teda. A kde máme... Kronika... Počkej, to bylo kronika sběru šrotu. To byl nějaký nový typ úkolu. Aha. Kerufové sběrné suroviny. Aha. To je jako samostatná nějaká nová
podstřídat. Co je tady to za úkol? Jak tady na mě poctivě čeká můj robokůň. Schválně to nějaký zvíře dohlednu. Není. Kámen. Počkat. Jsem šla zatím po straňákem, to bude někde nahoře, aha. Ale koukala jsem, že to není zas tak extrémně dlouhá hra. Panáček mě včera vyděsil, že to je 100 hodin, to 100 hodin to není. Pak si všechny vyvraždila. Co tady dělá? Bych je možná neměla úplně rušit. Co se stalo? Hey, what happened here? What do you care? Don't you? As it happens, no. You know, I was already having a crappy day, and now these two idiots picked my shift to climb the damn mountain. Wouldn't be so bad if this one weren't so heavy. Wait, 2 idiots? Did I stutter? Yeah, 2. I heard another one shouting up top. Sounds like they got caught between sharp claws and a sharper fall. Someone's in trouble. Aren't you gonna do something? Self-inflicted. And I got my hands full with this one. You're seriously not going to help? You seriously are? Someone's in trouble at the top of the cliff. I better get to climbing. Ty kráso, kam až budeme šplhat? To bylo 160. Počkej. Jo, tady. Tak běžme, no. Musíš jezdit pomalu. Krokem. V klusu, nikoli ve cvalu. Tyjo, tady se nikdy nedá líst. Támhle, tyjo. A tam něco běží, mýval malej. Nahoru. Ale já už jsem taky nechtěně přejela jedno zvíře, ale spíš jako, že jsem ho ani neviděla. Že tam bylo, asi byl to nějaký mýval zase. Počkej. A kde je ta paní? Co tady řvala? Průkaz cyklisty a co jste nepoužil. Ale tamhle něco. Jo, tady jsou nějaký ty. Aktivují aktuálně braný výboj prostě no, to by se to řekne. Musíme s rozeběhem asi, ale možná bychom mohli... A ty ho máš schovaný, já ho teda asi někde zatoulala. Už mě viděl. Ho vyslečeme. Myslíte, že se za mnou dostanou? Skrz tu děuru. Možná ne, ale rozhodně dokážou střílet skrz. Ano, tak. It hurts. Takže ještě furt žijem. Já se tady odstřelím odsud.
Vše po něm. Poslední. To nevím, jestli ho trefím. Tam možná ani nedoletělo, tyjo. To už se moc ztrácí. Uí. Tak co? Jsem asi nejbohatší tady. I když v té blbost, asi tam jsou bohatší obchodníci, ale já tam taky asi nejsem úplně špatně. Jo, neboj. Au. Ty krásko. Ty jo, pěkně. Pěkně se dostal. Jo, počkej, to není mrtvý, aha. Teď už je to mrtvý. Dobrý. Je po něm. Tak. Berem všechno. Jsem poctivá sběratelka, scavengerka. Tak kde je ta paní? I když jsem nechtěla dělat postraňáky, nevím, proč jsem jí šla pomoct. Asi, aby tam chudák nezůstávala dlouho. Let me thank you. No, co ten tvůj manžel, nebo kdo to byl? Který to tam nedal. I live. My so-called bodyguard. You see him on your way up? Aha, tak. It was hard to miss him. He's dead. Oh. Guess that's what I get for believing in the first chuff in the tavern who said he was a mountain-climbing machine hunter. At least I don't have to pay him now. What are you doing up here? That used to be a signal tower. The mechanism uses a special lens which, in some very specific circles, is highly valuable. Mm-hmm. And since the Karja are planning on tearing them down, I was going to liberate the lens before it got destroyed. No. You get it for me, and the lenses from the other towers. Aha! I'll make it very worth your while. Budu v příběhu, neboj. Já už nějaký mám, ale. You said that was a signal tower. In its day, it was a sight to see. All 6 of them, all lit up, all around the Dawns. They used to warn folks that the Tanaks are coming, for whatever that was worth. As you can imagine, the Karja spared no expense putting them together. Hence the fancy lenses in need of a new home before the towers are torn down. So, you're a thief. Not really. I'm more what you'd call an opportunist with a good eye for business. Look, the Karja are gonna tear all these towers down anyway. They see no value here. They're trying to make nice with the Tanakh now. See? It's a victimless crime. Opportunity. To your friend down there. Self-inflicted. To říká ten Why can't you do it? stráž dole taky. Even if I hadn't hurt my ankle here, I'm clearly nowhere near as capable as you. Oh, come on. I can't just let the lenses go to waste. Mě zajímalo, proč mají všichni takhle takový zvláštní jako krunýř pod krkem, k čemu to je, jako aby si drobili přímo jako na prsa? Nebo... Your father, is he a thief? Sorry. Opportunist, too? No. He helped design the towers. Before he passed on. So that's how you know about the lenses. Yeah. And why they have sentimental value. OK, tak já ti to teda sezbírám, stejně už mám. Well, look at that. Looks like you're quite the opportunist too, eh? Let me take these off your hands then. This should be a nice reward for your efforts. OK. I'm an honest merchant after all. Kolik jsem dostala? Aloy. Reyna. Well, Aloy, as soon as I'm up for it, I'll be going back to Barren Light to rest this ankle.
But I'll stick around in case you want to get me that lens of this tower here. OK, No ještě to pressure. dotáhnu. Just saying. Promise it'll be worth it. I'll see what I can do. Kolik? 30 získáno 30 kovové střepy, 97. Nevím, to se vyplatí, nebo se to neplatí, jsem z toho zmatená. To jako kdybych bourala berlínskou zeď. Cool, jsme tam. I'm in. I can grab this from my stash later. To samý bourání. Ano, tak, Ani. Teď je teprve 11. Ještě jsme se nedostali ani dál v příběhu, to je jako kdyby si koukal na neofiko. Šel na půl hodiny neofika a na půl hodiny ofika, jo. Tak budu celou tu věži bourat. Tím ušetřím práci. He's trying to pull that. Jo, to už mi tady nikdo nezbyde. Možná jenom broskev, který na tuhle hru jenom plive. Čekej, já se nějak nemůžu úplně dostat, musím to vzít jinudy. No tak to je jasný, když je to hlavní kohout, tak musí stát dřív než slepice. Ale měl by se starat o všechny své slepice, i o co chodí spát pozdě. One of the signal devices. Should be a lens I can grab for Reyna. Come on, gimme. Mám to, Got the zítře. lens. I can trade it with Reyna the next time I see her. A teď ona na mě dole čeká. Proč next time I see her? Kde mám ten pěkný seskok? A že tady nějaký je? Není. Tady není žádný hezký gripovací seskok, který by mi zrychlil cestu dolů. Evidentně ne. Dobrý, žijem. Uj. Ona šla už pryč? Ne, nešla pryč. Ona je furt na stejném místě, dobrý. Did you find the lens? Maybe. If you're ready to trade. Ha! Let's deal. Let's deal. Isn't that a sight? And here's a little something for your troubles. Little something. Ahoj, Luco. A nej odešel, tak jsem mohla přijít, jo. You got it. See you around. Ať jedna slepice utekla, Ani. Moc to nehlídáš. Tak. I can get it from my stash later. Hele, já to teďka... asi... Kudy to vezmu? Tady to je docela slušný sešup. Tady to určitě jsem si jistá, že Aloy nedá. Teoreticky se můžu přesunout pomocí... Tak. To slepice... Všechny jsme Anního slepice, neber si to osobně, co? Aloy, tak jsem tady. Ještě poslední naberu
postrat nějak, ale jako jenom, že ho naberu, ne, že ho budu plnit. Určitě už ho nebudu plnit. Slibuju, přísahám a vydám se po hlaváku. Čiže stejně asi nebudu mít na výběr tady. Já jsem myslela, že se to bude dát nějakým jako nekonfliktním způsobem vyřešit. Ale evidentně ne. Tyjo, další kohout zdrhá. Tak nazdar, papa. Takže jsi se aspoň na chvilku stavil. Conover. Yeah. She's Meridian's savior, not yours. It's just Aloy. What do you want? Co se děje? Please, no one will listen. But the Eclipse. They're here in the Daunt. Eclipse, cože? Aloy's the one that defeated them. You're bothering her with this hogwash now? Some of them must have fled west after the battle at the Elite. I saw one of our sentries, Loravik, sneaking off to meet with one. I tried to eavesdrop, but they spotted me. And then Loravik tried to kill me. I fought back. Unfortunately, there's no hard evidence that connects Loravik to the Eclipse. And since Conover doesn't deny killing his fellow soldier, Nozar sentenced him to death. What makes you so sure Loravik was working with the Eclipse? Well, I was too far to hear. But I heard them both say the word Eclipse. It's not the most outlandish claim I've heard, but it's up there. Crying Eclipse is a convenient way to dodge a death sentence. If I have to die, so be it. But if we ignore this threat, others are going to die too. Okay, tak začne od začátku. Tell me exactly what happened. Weeks ago, during a shift Není moc mladý na takovou vlasatou hru. By the time anyone noticed, they were halfway out the canyon. Nozar didn't see the need to give chase. Let the Tenakth take care of them, he said. Nozar's not one to be sidetracked. He tightened up the patrol schedules, reprimanded the sentries, and everyone moved on. But I couldn't stop thinking about it. None of us are careless out here, meaning someone left it open on purpose. And Loravik, well, he's always grumbling about officers. But on this, he was too quiet. And after the incident, he started acting different, jumpy. So when I spotted him sneaking out of the barracks after hours, I followed. I found him arguing with a stranger. And when Loravik mentioned the Eclipse, I tried getting closer, but they heard me. The stranger took off, and Loravik lunged at me with his knife. Instincts took over. Sentries heard the scuffle. Myslíte, že s tím má něco společného tady ten hlavní? Why don't you believe him? Přece si přece kouká na stream, to neusnu, to si nemohla dovolit. To až potom, doma. Conover's a good man. I don't believe he murdered Loravik in cold blood. But Nozar only listens to facts. And that fact is, Conover killed his fellow sentry. He doesn't deny it, right? No, but more Eclipse are out there. And considering there's no evidence backing up this Eclipse story, well, protože s tím ten Nozarik, nebo jak se jmenuje? Nozar. Možná s tím bude mít něco společného. Please do let us know. The meeting you witnessed. Did you hear anything else about their plans? No. But the clearing where they met is just east of here, across the river. A dozen soldiers have already searched it, Conover. There's nothing there. Ale neměli focus. I can see things others can't. If the Eclipse are in the Daunt, I'll find them. Thank you, Aloy. Sun bless your search. Don't get your hopes up, soldier. To je nějaký 15letý kluk, ne, ty bláho. Jenom se zarostlou hrudí. Nic, pokračujeme v hlaváku, stejně jste není všichni určitě nejvíc zvědaví. Jak budu přidrzlá, řeknu, jdu tam, je mi jedno, že je zavřená brána, já tady skočím. Ježiš, tam to vypadá hezky. Vypadá jak Loch Nessky. Nozare. Patience does not hasten the Tenakth, Nora. Only our annoyance. Only our annoyance. Odcházím. Well, thanks, but I've waited long enough. It's time to go. Absolutely not. This embassy depends on diligent adherence to... You shall not! Pass. A jak to děláme?
Kdo to je? Kdo to... Hej, Barle! Co tady děláš? Tebe jsem tady zrovna nepotřebovala. Propížíme se... Ahoj, Skyvele. Open the gates, please. Do not let her through that gate. Ajajaj. Sorry, can't do it. Ježiš, on se poholil, ne! Kdo stojí oboholený ho Barle, to je poholený, jak to mám vyskloňovat? I'm asking nicely. Ale pojď pomoct, pojď. Hey, Barb. Erende. Hey, Aaron. What's Ahoj, Bodo. You know the usual. Aloy wants something. People try to stand in her way. It's not gonna work. That's it. Arrest her. I'd like to see you try. Supporting fire? Yeah, I'm locked and loaded. Hey, Nozar! You stupid bastard. You think you got the authority to keep that door shut in the savior To jsem of úplně Meridian právě se space? snažila tomu vyhnout. What do you think Sun King of Vod is gonna do when he hears what you did? Promote you, huh? Let her through, boys. To je support charakter. Varle, kde máš vousy? Ty jsi tam zapomněl vousy. A já jsem se měla docela dobře. Na svém single tripu. No. Yeah, well, I figured it'd be nice if they weren't trying to kill me the whole time. But this embassy hasn't started yet. No, tak mě prostě... Možná nás budou chtít zabít. No more delays. Oh well. Now at least you have some backup. To teda. I guess I do. We'll see how it goes. No já se nedivím, že dorazil tak pozdě, jako já se ráno probudil a řekl si, tyhle, Aloy mi zdrhla, tak já se ještě voholím. Nebo co, jako. Ale ona měla takovou blbou tu připomínku, že se nechá zarůst, takže on to asi pochopil tak, že upřednostňuje oholenýho. Koukni na ně. Okay. Let's do this. To já jsem kdysi Honzovi, ještě teda, když jsme spolu nechodili v práci jenom jednou tak jako naznačila, že když se voholil, právě se říká, že nevoholený to lepší a od té doby se už neholil. Mluvím o vousech. Ne po Varlem. That is the line between east and west. Cross it and die. Prák opička. Let's take it easy. None may walk this valley until our signal sounds. That was our accord with the Karja. I'm not Karja. I came here on my own to ask for rite of passage. But they opened the gate for you, did they not? What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? Karja can't be trusted. This is no. Forget the Karja. This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. Turning back. Now. Hold. Kdo to je? Toto. She's telling the truth about one thing. She's not Karja. Počkej. She's a Nora from the savage east. On nevypadá moc podobně jako všechny If she ostatní. seeks to save lives, should we not listen? Let me speak to her. One last favor for a fellow marshal before he's taken away. Jo, počkej, aha. On se k ním přidal, bratránek. A fearless, red-headed Nora. Aha. The so-called savior of Meridian. Nevypadá moc jako bratránek jeho. I am unyielding Fashav, once of the Karja High Command, last of the army of the setting sun. You're Fashav. Vod gave me a message for you. That he waits for you in Meridian, where you belong. Avad always was polite. Well, now I'm even more curious about you knowing that you have the confidence of the Sun King. But such an association with the Karja could work against you here.
as it often has with me. As you can see. Tensions are high. This embassy is a delicate affair. They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. And now you arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. I just need to go west. So you say. Go west. I might be able to help. Go But I west. need to know why. Neznám slova jenom kromě toho go west. Tak, co se tady dělo? Co se tady děje? To nebudu číst nahlas? Panáčku. Ježišmarja. Šmarja boha. Takže tetování. Měl jsem přečíst něco o tetování. I've never seen markings like those on a Karja before. The Karja see ink as decoration. For the Tanakh, it is much more. A litany of deeds. A record of vanquished enemies. Looks like you've vanquished quite a few. I've fought my share of battles. But I feel that my life, like my markings, is only half complete. This side shows my martial deeds. Before I die, I'd like to see the other half marked with the laurels of peace. Nebo jak brácha o Varle přišel. Tetování varlat nebolí to. Asi jo. Ale docela se mi líbí jakoby myšlenka, že své achievementy si necháš vytetovat. Ale muselo by to být nějaké jako pořádní achievementy. Nějaký možná, nevím co, tak jako životní achievement. Někoho zabít. How did you come to be among the Tanakh? It's quite a story. A že by se jako lidi takhle nechávali tetovat jako normálně. Though I suppose neither of us Si věděl, is kdo going všechno there někoho before the embassy begins. zabil. Are you sure you want to hear it? Nevím, jako muselo by to být jako něco, co by bylo tak jako společensky braný. Jako, že by se fakt třeba všichni tetovali, pokud byli, já nevím, pokud jsou provdaný, rozvedený, jestli třeba mají žlučník, nemají žlučník, jak se taky nechají otetovat. Máš slzičky pod okem. Dráčka Spira. Měla bych si vytetovat slzičky pod okem. Ale tedy, když zabiješ někoho ti blízkýho, ne? Nebo to kohokoliv, co zabiješ? Malého dráčka Spira nad zadek. A jako, že by chrlil oheň, jo? Nebo co tetovat na Varlata? Já bych mu tam natetovala vousy. Tak povídej. I guess we have time. Very well. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed, of course. They committed unspeakable atrocities, stirring the Tanakh into action. When the clans overran our forward encampment at Cinnabar Sands, I stayed behind to help the last stragglers evacuate. I was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Ztratil Chief Varle Akaro. cestu určitě. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. Zoufalá opatření. Vyzval ho na souboj nebo něco takového? Something desperate. Now, I'd kept my ears open as the Tanakh dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revealed. So, when they flung me at Hakaro's feet, I demanded this right, called the Kurut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tanakh howled, but Hakaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity.
He allowed me to participate in the cool route. Cool route. Little did I know what I was in for. Boj na život a na smrt, určitě. You said the cool route is a Tenakth's trial by combat. Yes. But it is no ordinary trial. It doesn't pit men against each other, at least not directly. Instead, the combatants fight machines in a great arena, Je and only proti the strojím. strongest survive. Na kotníček, viď, co? Lišku. It is no easy thing to stare down a charging machine while hundreds around you scream for blood. I know more about that than you might think. Do you? Well, then you have my respect. Like you, I lived through it to claim my prize. I had hopes for freedom, but well, that wasn't on offer. Only service to the chief. Co se týče tetování, tak furt nevím upřímně, ale čím víc mám děrovaný břicho s každým dalším půlrokem, tak mám pocit, že jednou možná dojde k nějakému tetování tam, nějakému krycímu. Zase za každé zabití pokusy přitání to vidět, to nevystačí. Bych byla plačící stěna. Zkaží vytetovat jedno celkové, čelové F-ko na ruku. Když se potkáme, budeme kompletní. To nevím, jestli Aubrey je ta nabídka, která by se měla dávat. To je tak soulmate, tyho nabídka. Bratr a sestra. How did you come to be among the Tenakth? It's quite a story, but not a quick one. Though I suppose neither of us is going anywhere before the embassy begins. Tak povídej. Are you sure you want to hear it? No tak prosím tě, už mi to pověz. Very well. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed, of course. Počkej, to už jsem četla. Já jsem nechtěně dala po druhý ten stejný rozhovor, že? Wow. Ale bojím se, že kdybych mu to vypla, tak to. Okay. You wound up serving the Tenakth chief. The winners of the cool route must serve the chief as his marshals. You mentioned that word before. What does it mean? The word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, marshals are Hikaru's roving lawgivers, part magistrate, part judge, part executioner. I won my place among their ranks and served as honor demanded, but many Tenakths still spat on the ground when I walked by. They did. Until I started forcing them to the ground to grind their faces in. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Tenakth. To survive, one must master it. The truth is, though, the Karja speak it too. More than they should. I can't blame the Tenakth for hating them. So then, are you still Karja? Part of me, yes. Always. Yet there is much to admire about the Tenakth. Especially their chief. I've heard stories about what it was like before his reign. 3 clans always at war, constantly slitting each other's throats. Hikaru and the marshals have crafted a delicate peace. And now he looks to the future. Who knows? Maybe that future will include cooperation with the Karja. The Karja talk about Hikaru as if he's a monster. The Karja feel compelled to demonize him if only because he swept them from the field. It is true that he is fearsome. When I was first taken before him, I thought he would flay me alive. But he is no bloodthirsty tyrant like the Mad Sun King was. I think that if you were fortunate enough to meet him, as I was, you would find that he only wants the best for his people. I hope you do speak to him.
I'm sure you'd interest him. Už s ním chci mluvit, ale já bych chtěla, jak to vyřešíme. That's my story. Byl dlouhý příběh. You're the first Easterner to hear it, but not the last. The Karja need to know what I have learned. Yeah. The way you talk about the Tanakh, there's a lot different than how they do. Tak, co se tady zase děje? Bude do postane, když zítra proti náš přip. Já jsem myslela, že si nechá vytetovávat klíč, ale to jsou jenom pro dva, to není pro skupinu. To není skupinový tetování, se moc nehodí. Are you glad to be going back to Meridian? Oh, I'll admit that I wouldn't mind sleeping in a feather bed or sipping wine from the southern vineyards. Tyjo, taky bych si sypla wine. But I have another goal in mind. As someone who knows the Tanakh and the Karja, I'm in a unique position to advocate for both. If Sun King Avad is amenable, my hope is to establish a lasting peace. The Tanakh don't seem that peaceful. They're not, as a rule. But these are difficult times. Difficult times? Chief Akaro knows that survival often requires change, even if that change means putting aside centuries of war. Pokud se začnu učit hrát, tak je berem. Ne, Aure, ještě ne, ještě. You asked why I need rite of Všichni už chodí passage. spát. I'll tell you, but you Okay. won't like my answer. 6 months ago, the world almost ended in Meridian. That threat still exists. It's getting worse every day, much worse. Calling down storms, poisoning the water, enraging the machines. The source of it all has gone west, and I'm the only one who can stop it. I've seen the signs. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian, an army of demons Přesně jdete, vanquished by a tady. red-haired champion. So I'm inclined to believe you. The burden of your task is written across your face clearer than any mark of mine. I'll grant you this. Spacím, já jsem už úplně... To travel into Tanakh lands. Ale bez něj. So important. And it's just the two of you. Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Jo. Chief Akaro knows the West better than anyone. He may be able to help you. He can be intimidating to others, but don't let that deceive you. He is a man of his word. Tak jednoduchý to bylo, jo? If I need him. Your choice. Proč si nenechá? Co dneska dělá v tomhle díle, že se snaží všechno udělat sama? Tell him I sent you. And he'll listen to Look! The Sky Clan's banner. Cool. Můžeme začít. Marshals. It wasn't easy, but I brought the Sky Clan with me. And the commander? No. I could only convince a few. He isn't yet aware we left. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. Yippee! Not all Vybruje. Tanakh can stomach the idea of parley with the Karja, but enough have come for us to begin. Then I'll be on my way. No, the other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. OK. Pojď, Varle, dej mi ruku, jdem na to setkání. Vypadá, jako kdybych to uspíšila, to zatroubení. The Karja have opened the gates. Doufám, že se nepovraždí tady. To je hezký. Doufám, že tady ještě si Auri zůstala, vidíš, to pěkně rozkostičkovaný. Takovou krásnou truhlu, určitě plnou krásných pokladů. Dost možná tam budou mít třeba holítka, nebo...
As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Oh, regala. Hear me, marshals. Regala? Edice? To nevypadá dobře. Chief Akaro's biggest mistake. A rival. Rivalka, kterou měl zabít. That our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. Akaro has betrayed us. The embassy is proof. And all of you marshals are his accomplices. For this, I condemn you to death. You'll need more than toothless threats to intimidate us. Ona je povraždí. Zvířátko. Vypadá jak raptor. Ona jezdí na raptorovi. Oni všichni jezdí. Robobojovníci. Silence. Fashav, come with us now, or not at all. Fašave, ne, oni ho zabijou. Ne, oni ho zabijou. Ne. Co si počne? Své vlastní lidi. Proč taháš mrtvoly? Co jste... Oni ho zabijou. Ne, toho... Co s tím? Dělej něco, Aloy. Tak, jdeme počítat. To asi... tady ten bude první. Tak. Embassy moc nedopadla teda. Jdeme jim pomoct, pojďte. Jo! Dobrý, žije ještě chvilku. Tenhle už ne? Oh no! Oh no! Jo, tady ten může. Já jsem se ho spletla. What happened? Can you see? Zůstaň. Zdrhej, Varla. Calm down and fight fair. Lancers, take the center. Get ready. Škodák, že to ještě... Tak jo, teď to bude docela zajímavý, doufám, že jste tady ještě zůstali. Já taky mi přijde zvláštní, se snaží jen sama všechny ostatní posílá pryč. Tak. Jsme ready. Zůstali jste. No tak ty už to viděl, pro tebe to není zase novinka úplně taková, ale...
Jsi úplně napjatý, tak to jsem ráda. Mám všechno vyzbrojený. Co jen jde? Pojďme to natáhnout, ty pasti tady. Tak, kde pak je máme? Projďte to. Tak. To je na zabití? Ne, oh. Au. For regala. Už vím, jakou mám edici, evidentně. Drsnou. Au. Dobře, vezmeme si tohle. Já z toho skoro jo. By se mi nestalo to samé, co jim, tyjo. Tak. Jsem ho pěkně sejmula. Z toho sedla. Wow. Žádná munice. Vyráběj, rychle. Vždycky pěkně spadnu, dorazíme ho. Bacha. Au. Moc ne. Wow. Jo, počkej, ono už to končí. Dobrý. My se vytratíme. To nevypadá pro nás dobře. Oh. Ty kráso. Ten je drsnej, tenhle. On přišel o ruku, ne, ty vole? A ona jim teďka Aloy pomůže a oni jí za to pomůžou taky potom. Ještě, že mám toho vádla tady. Neboj se ničeho nic, vádle. Mně dochází úplně veškerá munice, tyve. Uteč! Já nemám vůbec žádnou, tyjo. Jde na mě. Hoho! Tu máš. Oh, shit. Kde pak to je? To je os.
Kruda. Já myslím, že nás chce zachránit, tak asi ne. Tak si vyrob. Ježišmarja, všichni odchází spát? Ne, ještě nikam nechoďte. Já vaši podporu potřebuju. Koukejte, regál mě tady rozjíždí na kopitech. Doufám, že aspoň jak to skočil. Bacha, Varle, tyjo, doufám, že neumře. Co to má pěknýho. Bacha! Bacha, Varle! Bacha! Necháš ho. Nemotej se do toho, Varle. Začínáš pozdě. Pro mě. You're next, girl. You're next. I've never seen a shield like that. Better scan it. I can break through a shield if I damage it enough. Já nemám ani heal, ani nic, jo? Je tu něco jako heal? Tak. Něco jako heal. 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 Máš pravdu, mám nějaký... A mám kámen. Potřebuji vyrobit nějaký věci. Třeba tohle. Ty vole, co to dělá? Mohla bych se trefovat, ne? Došel mu štít. Wow. Došla munice. Aha, už jsem to doplnil, jsem měla teďka do něj mlátit. Dej mu, pořádně. Dej mu, ještě. Tyjo, už nemá ani, jsem ho svíkla. Au. I needed that. Give it up. On má ještě furt, jo? Teď. Pojď, do tranek. On, jenom do tranek. Je po něm. Kde se couráš se zápasem? No, courám, užívám si to. Tak, pojď, regalo. Hoho. It was an honorable challenge. You've earned your life today. Comrades, mark this day. Today you have decimated the marshals, slaughtered the Karja. So begins our war on Hikaru. Ohohohoho. Drsňačka. Padle, jsi v pohodě? Dobrý, tak tady toho jsem jednoho ještě... Možná 2 přežijou. Amputovaný. Chudák. Ono mu to ubrousilo ten... Co ty, Varle? To nedopadlo úplně dobře.
I'm stuck with Aaron. For now. Chudák Aaron. I'll take you back to the fort. Aj, tohle je smutný, ale... To úplně nedopadlo do představ. Jak se to... Všichni tady se plouží. Asi byste se mnou neměli kamarádit. Koukejte, jak to dopadá. Všichni jsou pak zlámaný a... Ty krása, to byl boj, to byl den. To bylo vzrušo. No. Fakt se tam chcete ještě postavit. Tak tolik k tomu setkání. To je nějaký divný tady ten Kerův, ty voho. To se mi úplně nelíbí, já pro něj mám dělat teďka pochůzky, jo. To je jak sup nějaký, ty jo. Co pak máš ty? Glider? Jo, tak on teďka bude hlavní, protože tam toho vlastně zabili vedoucího. Ten byl stejně protivný. We're still trying to sort out this mess. Seems like the Tanakh have a civil war in their hands. No. Sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. Nozar, Wadis, Fashav, a massacre. What will you do now? I have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tanakh's territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. This is only the threshold of the Forbidden West. The Tanakh's true domain lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tanakh's territory? All that out there? That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north. With all those machines they were riding, they must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. See if they're all right. I can keep an eye out. Is there a tall neck somewhere nearby? Tall neck? Tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border. But why? It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Je to někdy nějaká vyhlídková věž? Nějaká rozhledna? Tak, co se tady ještě dělo? Stačí ti jeden heal na souboj. No jasně, to je úplně boží. Představ si, že bys nehraješ to náhodou na ten story mod. Představ si, že bys musela celý příští týden každý den stávat v 6, bez možnosti si jít kdykoliv během dne zřímnout. V kolik bys šla spát? Bys stála v 6. Celý týden. Aby to bylo špatný. To je pravda, že už bych asi v 11 usínala. Ale... Co mi tím chceš naznačit, panáčku? Že mám začínat streamy dřív snad? Teď to tady potom nikdo není. Nejvíc lidí je tady kolem 10.11. Odkoukáno. Tak, otázka ohledně západu. Pojď. You said the Tanakh's lands are far to the west. What can I expect to find between here and there? Well, as I mentioned, you've got a stretch of wilderness known as No Man's Land, and then New Taru farmlands. Past that are the Tanakh. Their territory is split into 3 clans: Desert, Lowland, and Sky. Right. I saw their banners at the embassy. The Desert clan is closest. Ooh, vicious lot. Where everyone else sees an inhospitable wasteland, they see a challenge to dominate. Somewhere beyond the desert is the tribe's capital and the territories of the other 2 clans.
You don't sound certain. I've only heard the stories. During the Red Raids, the Karja army tried to push into Tanakh territory, but the United Clans rose up against them, forced them all the way back to the Daunt. So no one except the Tanakh really know what's beyond the desert. Maybe the scholars do, back in Meridian. All those scrolls have to be filled with something, right? Dělal jsem v lednu srnálož. Snaží mě vidíte. Their lands are between here and the Tanakh further west? That's right. Plainsong is their home. They're a peaceful bunch, at least compared to the Tanakh. More taken to farming than fighting. It's hard to imagine a bunch of farmers V lednu jsem nedělala. Make no mistake, they have a fierceness all their own. When the Karja were pushed back during the Red Raids, their warriors chased ours through the burning fields of Plainsong. The Sun King has made several overtures of peace to them as well, but so far, they've declined. If they're so peaceful, why decline? Don't know. I heard they have their own troubles to deal with. Something about a food shortage. You'd think that'd make them open to trade, but no. They just want to be left alone. OK. Nevidíte tu snahu, teď já jsem hodila stream 3 dny po sobě. To je snaha over the top pro mě, to jo. Zemí nikoho, tak. That it is. The Tanakh used to attack anyone past Barren Light on sight, but after Avad overthrew the Mad Sun King, he reached out to the other tribes to offer reconciliation. The Tanakh agreed to a neutral border zone as part of the peace talks. Karja and Asuram have been striking out into the area ever since. But now, it seems like Regala and her rebel army have moved in. Well, I'd never call No Man's Land safe, even in the best of times. The ancient ruins of the southwest are a testament to that. Remnants of some forgotten war. Tak. You said there were others who went out when the gates were open before. Like who? Well, in addition to the salvagers that just went through, there were a couple of other parties of Asuram delvers. Even saw 2 Karja scholars trekking southwest with an Asuram crew. Not sure if they're exceptionally brave or just foolhardy. OK. Tak teď se ještě popovídáme o Regale. Called Regala a rival. Someone that Tanakh chief should have killed. To byla nějaká jeho bývalá žena nebo sestra nebo. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Fashav was going to be handed over at the embassy. If the Tanakh weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. Kdyby netrobila na ten blbej roh a rovnou šli, tak si tady to mohli nechat to ujít. No, co s ním? The man was taken captive by the Tanakh. Survived for years out in the west, only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. There was more he wanted to do. He spoke of advocating for lasting peace between the Karja and Tanakh. Too late for that now. To se asi nestane, no. His body will be carried back to Meridian. As a cousin of the Sun King, he will be accorded official rights and buried with honor. No soldier could ask for more. It's too bad about Nazar and Wadis. At least Nazar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. Do you think the Karja will take action against Regala? Seems like you'd have common ground with the Tanakh. An expedition of the Karja army into the west could be taken as the start of another invasion. Sun King Avad won't risk it. That said, we can't allow ourselves to be caught unaware by an attack like that again. Asi nebude mír, no. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return.
A jsme na západě. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. Tak s Bohem, Varle, a... I appreciate it. A druhý Varle. I hope you find what you're looking for. Je to tak. Další trofej. Jdem tady pozbírat zbytky. Stala jsem nějaký bodíky. Erbonožka, barva na obličej. Štítoletý energetický kluzák, převzatý z technologie strojů. Podržením kostičky tím přestaneš pachtit. OK. Takže zase sama. A whole new frontier to explore. The coordinates from the spires should lead to silence in Hades. And just maybe a backup of Gaia. It won't be easy out there. The blight, the storms, Regala's machine riders. But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Like Elizabeth would. To je přesně ten problém. Když je furt sama, tak se bude povídat sama pro sebe. Ale všechny jsem zase až tamhle. No, tady máme Tolneka, tak na to se jdu ještě podívat určitě. Neznámý povstalecký tábor. Prislbekové. Kerfovo sběrné suroviny, to máme po cestě. No jo, no. Takže tady to... Už nám to začíná. A tyjo, to ještě nemám skoro nic prozkoumanýho. Jdeme teda směrem... k Tolnekovi. Se sbíráme tady pár věcí. Možná bychom si mohli i přerozdělit skilly. Silence. Zrádce Silence. What's his angle? Why help to knock the rebels? To bude stejně dobrá. Liška! Promiň, sestro! Ježiš, ještě jsem ti dala otráveným šípem, jo. Jsem ale krutá. Promiň. Já už nám smístil se, jo. Tak, poběžme. Tady bych se měla stočit po cestě. Mám ještě toho svýho koně. Mám ho. Pojď ke mně, hoři. Topinky, tak. Rozjedem to za Tolnekem. To vypadá nebezpečně. Máme toho dodavatele šrotu. Tamhle. Cool. Jdem se s ním promluvit. No to teda. Listoví lidé. Co to je listoví lidé? Nebude to fungovat. Zaprvé ti lidé nemají rádi cizince vůbec. To je něco divně. Nechci si to teďka úplně číst, ale... Tak, co se tady děje, přátelé? Co tady máte za tajnosti? Nový datový bod. Konec s vykopávkami. Sběrat šrotu.
if it isn't the savior of Meridian and of my very own operation. Laren, say hello. Hello, nice to meet you. You know, if it weren't for this one, I probably wouldn't be standing here right now. Nasty business. What the Tenakth did back at the embassy. But everyone in Barren Light is thankful you drove them off. So this is your salvage operation. You won't find a better place to trade machine parts in the West. And soon we'll be trading in more than just that. For too long, the West has been, well, forbidden. Dangerous. Ale teďka tady máte mě. What if I told you we could make an armor so tough, so infallible, that you'd never have to worry about survival out here again? Vypadáš ozbrojený až po uši, jo. Of course you would. And that's why I've asked my most talented salvagers to find what they need to make that armor. Each of them will present their work to me. The best protection will go on sale to hunters. Like you. Just like you. Just like you. Now, if you'll excuse me, I have some business to To už jste všichni spát. Ať se ještě... take care of you while I'm gone. Can't wait to see what you come up with, my boy. Leave it to me. It'll blow all the others out of the forge. You have got to help me. What are you talking about? Armor. I made a dozen versions of it, but none of them were good enough. And there are other crews further west. If they make better armor than mine, I can kiss that keg full of shards goodbye. So you get a prize if Kareth picks your armor? A big Dobrou. one. And I Panáčku, finally dobrou. have the perfect design. I just need the right parts, and fast. So maybe you'd be willing to pick up a contract and get them for me? What would I be looking for? Shell walker containers. Their plating's made to withstand a lot of damage. It'll make the perfect armor. I know it. I think I can handle that. Ah, thank the forge. All right. We scouted out a herd near here. Here's the contract. It'll tell you everything you need to know. You take the machines down. My people will pick up the containers. I'll give this a closer look later. Thanks. Mají hodně funny oblečení, no. Ale dostávám teda nový taky jako evidentně postranní aktivity. Ahoj Ansi. Co ty tady tak pozdě až? Sběrači šrotu. I might want to read that contract before going on the hunt. Teďka se začne otvírat no těch bude asi hromada, no. Tak to máme jeden. Dejte nějaký ten kempík na vykosení. To budou takový ty kempy, jako byly v jedničce. Tam člověk musí chodit pomalinku, potichonku, pomalu vždycky pozabíjet. Počkejte, abys měla rozvíjet skilly. Nebyl slyšet zvonek. Zvonek v nepořádku. V jaké části Ameriky to teď vlastně je? Kalifornie? Teoreticky se tam možná blížíme. Bůh ví. Práce. to nechci tady ty questy. Tak, zápisník, datové body, co jsem chtěla? Já jsem chtěla dovednosti. Prdneme to do tady toho. True, fully upgraded. Jsem věděla, že to padne, proto jsem to dělala. Tak, ale mám teda mistrně boje. Počkej, fany nebo nevadá, jestli je tam už poušť. Ještě tam nemám poušť. Tak, posilní své odhodlání po omezenou dobou, posvíšíš zbraní na dálku, poškozí. Jo. To bych se jenom ještě musela pořádně naučit to používat, ale jinak dobrý. Vypadá to dobře. A tady si prdneme něco do stealthu. Čekej, zásoby, jo, musíme si tohle.
Větší trhací poškození, pokud učí splížení. A tohle. Útok z dálky způsobuje větší poškození nárazem. Jo, to chci přesně. Co to je za pírko? Jo, to chci taky. A už nám skilly. Sice to nevidím pod tím svým obličem. Tyjo, Mudo, i ty. Pro koho tady budu teďka streamovat? Pro Derta, který už to zná? Všechno to viděl. No, když jdu vykositkem. Máš stream jenom pro sebe, Derte. The tree? Počkej. To bych si úplně určitě nevšimli, kdyby jsem tady schodila 5metrový strom. What was that? Better check it out. Steady, boy, steady. Okay, I'm in. Jsme tu. Tyjo, mál mě přejel. That old tree finally. Tolik k tomu stealthu. Nekopej do mě. Wow. I'm going you back. Oh. Takhle to nemělo úplně začínat, úplně. Nemám mýho koně, pomož mi. Ne, mi umřel kůň. Doufám, že nespadnu do mý pasti. Počkej, já jsem ho dorazila. To ode mě nebylo moc hezký. Ale asi, aby se netrápil. Žádná munice, to je nikde nic. Desátá úroveň. To po mně střílí tady někde, tyjo. Ty jsi to byl? Au. Dejte mi zpátky moje elektrické udělátko. Šípy, šup. Au! Já jsem vlezla se do svý pasti, že? Tak. Házení kamenů. Tak, tohle nebylo úplně, jak jsem se představila. To není stealth. Je tam stealth, ale mě moc nejde. Jo, už mám tu trofej, to jsme dostali včera přece už.
Neboj. Já to tady musím vysbírat. To je něco zajímavého. Tady mám nějaký body zájmu. Ono jich je tady docela hodně. No. Prohledáme. Už mě se ještě nechce přestat hrát, ještě tady se nezbytte. Další liška to schytala, chuděra. Co to je za zvuky? Jako kdyby tady někde něco zapíli nebo bojovali. OK, cool. Jo, ono to totiž bylo jenom nějaký možná malý předvoj. Třeba všechny zvířátka mrtví. To je za divný zvuky a odkud se vycházejí? Já jsem ještě nedodělala. Tady je něco špatně. Tohle není úplně tudy, kudy jsem měla jít. Mohla jsem třeba jít i tudy, koukám. Tak to bys ten quest, co tam máš? Počkej, tam mám nějaký quest? Stín z minulosti to asi ne. Bristlebackové. Když tohle. Nechce se mi včikat. No, tak to je to, co jsem... Jakože tudy. Aha. Jak to mám udělat? Něco mám rozbít? Něco přeseknout? Okay. Cool, ještě tady z té strany, ale to udělám jak? Aha. To se nepovedlo? Co tam je pod vodou? Nějaký kytičky asi. Jo, tady nějaký silný proud, já jsem si říkala, co to je. Nechce to sebrat. Já už jsem nahoře. Tak vylez nahoru. Tak, vylez vzhůru. Teď po žebříku. Šup. Zeber.
1, 2. Cool. Přeběhneme. Ty krásko. Ty jsi má také velké díry, to je tak zarazil, jakože... It looks like it fell into a tunnel. So the rebels were keeping bristlebacks here. The machines fell into the tunnel, which must have collapsed as they ran further in. What if Olvin's explosives created the sinkhole? I should head back to Chainscrape to let Javad know. Vrať se k ochotnému Javadovi. Já jsem ochotný Javad. Ale tady to se mi ne... Jako, že to... Jo, ono to je dokončený. Když je to zelený, tak je to dokončený. Aha. Dobrý, no. Tak jsem dodělala po straně nějak, aniž bych to úplně měla v plánu. Co je tohle? Neznáme jeho Skydrift 3. Cool. Ale co teďka potřebuju, je ten tolnek. Toho tolneka bych chtěla dneska ještě udělat. Tady to jsem na tady nějaká poksek povykosila. Tady to je strašně divný ten zvuk. Co odkud to slyším, taky to slyšíte. Už vidím ty. Skydrift 3. Ticho, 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 ticho. Viděl mě, neviděl mě. Pardon. Padá to, že byl posedlé. Já bych byl opatrná, jsou tady lítající mrtvoly. A ten kůň jak si v pohodě odkráčel. Doufám, že se nevšimne tý poletující mrtvoly. Já chci stealthově, jak se zabíjí stealthově? Se asi úplně... On se zvednul! Brzo to říká. Na zvířeti nejde, aha. Tak proto jsme to nepovedlo ani poprvé. Když jsem se ho snažila právě zastartovat, to, že jak jsem se předtím jako prozradila, tak to bylo, protože jsem si myslela, že dokážu ho zastartovat zezadu na tom jížátku. Tak evidentně to nebylo možné. Dostala jsem cirkulátor. Takových věcí. To člověka brzo omrzí to takhle. Tohle není asasin. To je takový napůl asasin. Jo, to je nějaký další kempík postelecký. Já chci na tolneka, ale nejdřív otevřít tady celou oblast. Porozhlédnout se trošku. Co je ten bar pravo dole? Počkej, teďka tam mám tvůj chat, tak nic nevidím. A to bude asi na ten... Jo, to je na ten special schopnost svojí.
tam mám teďka nastrčenou, že dělám větší damage, když to spustím. Hele, tady toho jsem ještě nezabíjela. Tallneck. If I override it, I can get data on the surrounding area. Jsem úplně nechtěla, ok. It's on to me. To vždycky do poslední chvíle vyrábím munici, jo. A pak odskakuju. Au, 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 au. Shit. Kde je Comic-Con? A má další nastránek. Co bych se ale měla naučit je, že se doplňovat si náboje kdykoliv dokončím nějaký souboj, ať je nemusím dělat takhle zaboj. Ty, jak to, že ještě žiješ? Down s tebou. Ty jo, tamhle jak jsou ptáci drsný. Tallneck must be close by. Overriding it should give me data on the surrounding area. I'll go through you if I have to. Nikam neleď! Shit, to nevypadá dobře pro mě. Spadnul na zem. Pomalu dlouho tam nevydrží. Honem. Vyskoč! Oh! Au, co do mě plive? Wow, to bolí. Pořádně, dej mu. Wow. Do prčic, zrovna jsem mu vlezla do rány. Něco fialovýho, co to je? Já hořím. Uhas to. To nejsem schopná posoudit. Nepamatuju si už přesně. Mi přijde docela tak jako podobný. Asi. Shit! Jasně, jo, rozumím, je tady někde Tallneck, ale koukej na to. Tohle je větší průšvih. Pojďme to dorazit.
Pryč. Co kdyby se začala zdrhat někam úplně někam do prčic? Někam jako, kde tě neuvidí ani... Honem pryč. Tolniku. Třeba na tebe vylézt, jako nebezpečné útočiště. No jasně, kameny, vem si kamínky. Co to bylo? I need healing. I must be playing someone. The Taro tribe's home. Built on top of old satellite dishes. Tohle pro mě nevypadá úplně dobře. Vůbec to pro mě nevypadá dobře. Tyjo, těch tady je. To nevypadá vůbec dobře. On to přežil. Shit. Aha. Jestli zabiješ na ráno, vidíš, pokud je u toho lebka. Aha. A svou lebku vidím taky? Ve chvíli, kdy jsem to přehnala. Ahoj, saláme, papa. Já chci ještě toho tolnika. Že jsem docela na tom bledě, co se týče životy. A tak samozřejmě tam bude. Tolik ke stolu, ty voho. Já se prostě Já se nedokážu vyhnout prostě. Co s tím, ty bláho? Jako teoreticky bych je mohla se na ně nachystat a zabít všechno pomalinku. Ano, tak. A já jsem chtěla na ten satelit. Vyskočit si na tolnika. Ne se tady... Dobře, takže Frost říkáš, jo. Nevolej si je. Já tady tomu nerozumím vůbec. Jak to funguje, tady ta Pikačovina. Tolek. Už tady mám dalšího. Já jsem vlezla do svým pasti zase.
Jo, dělám opačný ten, jo. Kam prohledat a tam odskakuju. Jo, tam má ještě jeden ten. Já jsem si říkala, že to nějak takhle bylo. Že mně přijde totiž teďka takový jako nezvyklý, že se odpaluju. Já jsem říkala, tak asi jsem předtím byla šikovnější. Ale když říká, že se to nedalo v jedničce, tak je to asi pravda, no. Protože fakt mi to přijde, že to je pro mě nějaká novinka tohlensto. Jako logický je, že by se s tím odpálil, že jo, když to prostě na to narazíš, tak to dává smysl, no na to nejsem zvyklá. Tak, pojďme. Nějak se musím dostat tady nahoru. Máme nějaký uchytný bod? Ne, to je nabíjecí terminál. Dobrý, tak konečně teoreticky jsem sundala všechny ty otravný mobáky tady. Musím to prostě brát víc systematicky a nenabíhat tam, jak je to. Ale teďka teda... Tady je jeden. Tamhle je žebřík. Ale jak se k němu dostanu? Možná tudy. Když to je takový jako... To není moc stabilní tady ta věc. Ale úplně nevěřím, že je ten způsob, že je ta cesta. Tamhle vidím něco... Na co by se dalo skákat, ale odkud zase? Nikde nic, nikde nic. Mně se prochází muflon. No. No. Hele, tady je žebřík, já jsem myslela.